rozhodli trošku více věnovat fenoménu 60. let a proto dnes otevíráme výstavu, která má název Beatlemanie. Jak název napovídá, je to výstava především o hudební skupině The Beatles, o fenoménu, který změnil a hudby v 20. století, ale ta výstava právě není pouze o hudbě, je to obecně o společnosti, o fenoménu a o tom, jak se 60. letech žilo. Tato skupina, která bohužel nikdy od Československa nezavítala, v podstatě ovlivnila nejen hudební scénu, ale obecně život tehdejší v Československu, který vidíte, až to byly zlatá 60. tak zavří zlatý neděl. Ta výstava je podle mého názoru doufám, že bude také přelomovým momentem výstavy Černí prostora Českého muzea hudby, že díky její práci se České muzeum hudby vlastně hlásí dokumentaci a segmentaci hudby populární a moderní a nejenom té hudby klasické. Na výstavě jsou přítomni The Beatles v postavě štědrostojí figurí první, které byly vyrobeny pro muzeum Madame Tussauds. A jak už jsem řekl, vzhledem k tomu, že Beatles lidé ze Slovenska nepřijeli, aspoň to tímto momentem jsme dostat trošičku napravili. Já doufám, že vám, ale především návštěvníkům se ta výstava bude líbit, ale předám slovo paní Olivace Fialové, jejímu týmu, které vám o zítřejší vernisáži té výstavě a výstavě samotné určitě bude víc než já. Děkuji za pozornost.